Zdravím dámy a pánové a vítám vás všichni zpět u mého let's play kariéry ve FIFA 20 za pařížovce a ekvádorskou reprezentaci. Pomaličku plhoučku se nám blíží lednové přestupové okno. Máme tady poslední zápas tohoto kalendářního roku 2022, než se nám to přehoupne na rok 2023 a otevře se nám právě přestupové okno a uvidíme, jak to bude s námi. Co se týče nějakých vyjednávání příchodů nebo naopak odchodů, něco mám v hlavě, promyslíme to, asi pravděpodobně budeme řešit něco s krajními obránci, protože jsem dříve hrával výrazně nejvíce tu formaci bez krajních obránců, čili tam jsme je příliš neřešili a ti, které jsme měli, nám stačili. Nicméně teďka používám častěji tu formaci se čtyřmi obránci, kde jsou i krajní a možná by to chtělo posílit na těchto postech. Takže uvidíme. Jak vidíte tady 4 body ztráty na PSG po 18 odehraných zápasech, držíme krásné druhé místo, Monaco za námi o 2 bodíky na příčce třetí a nás čeká Nice, kteří jsou na 5. místě, takže tam pokud bychom uspěli, mohli bychom tam ještě zvětšit tu mini propast a udělat s ní velkou propast, bodový rozestup a trošku si zase poutéct. Uvidíme 2 dny volna po předchozím pohárovém zápase, který bohužel nedopadl dobře. Lyon nám vrátil i z úroky tu porážku z ligy, ale upřímně asi jsem raději spíše za ten úspěch ligový, než za ten pohár. Teďka se chci hodně soustředit na ligu. Máme to rozjeto velice dobře a bude to ještě hodně náročné. Pojďme na to, pojďme ukončit ten letošní rok. Co nejlépe to bude možné, no a to samozřejmě znamená výhrou. Ať se nám vstupuje do toho nového roku. Dobře, já s tou pravnou nohou, jak se říká. Tady je Gaetan Laborde. 2 góly v minulém zápase, takže na něj budeme určitě dávat pozor. Tady je 9. Vypadá to, že pořádná kosa. Ale oni se brzy zahřejou. Budou makat na 200%. S tím nevidím problém. Tady se stává soupeře. Benitez bráněn, Dicasso, Aresar, Denore, obrana, Danilo, Tameze, Lismelu, střed, Maurida, Laborde, Srarfi. Na krajích. 4-3-3 tedy. No a za malý moment se podíváme na sestavu naši. Opět siamská dvojčata za sebou. A my tedy v bráně Mayan. Obrana Vinagre, Lecroa, Diallo, Rizzo. Bruno Cyprien střed, Zaráčo nad nimi, Manduky na hrotu a James s Adamou na křídlech. 4-2-3-1. Mbappé ještě stále zraněn. Doufejme, že to zranění bude trvat co nejkratší dobu a že se dá brzy do pohody. Nicméně nám už nezbývá, než to utkání rozjet. Nice v pruhovaných černo-červených dresech zahajuje tuto utkání. Danilo, chybná přihrávka, prudce chtěl najít na křídle svého spoluhráče. A my už můžeme pokračovat kupředu. Tady Robin Vinagre, ukazuje se tam Zaráčo, půjde to ale na Jamese, což vůbec nevadí. A teďka jsem doufal, že Vinagre si tam bude zabíjat, ještě to zvládne vybojovat a Cyprien může palit po zemi. Benitez to ale viděl. Tak jsme se dostali do první akce tohoto zápasu, Diallo v dobrém hlavičkovém souboji. Cyprien tam ještě zabojuje. Tahle přihrávka na Mandukyho nebude dobrá, ale nakonec tam ještě zabojoval. Adama bude pálit z úhlu, Benitez chytá, tak vstoupili jsme do utkání dobře. Velice aktivně a okamžitě děláme problémy našemu soupeři. Tady ještě jednou na střelecký pokus Adamy. Pojďme na blížší tyč a tam bude na... Nesedlo mu to, ještě Zaráčo v hlavičku je. Jsme si pokryty hráče, ne, tak půjde to dozadu. A tam bude Robin Vinagre, který si neporadí, ale byl zbořen, rozhodčí to viděl.
Takže můžeme rozehrávat a rozehráme si pěkně nakrátko, míč vrátíme zpátky, podržíme v klidu míč, ať právě udržujeme ten tlak a trošku je psychicky zdeptáme, ať se bojí, a to vždycky může znamenat zásadní věc. Dika odhlavičkoval ten míč, takže bude to out pro nás. No tak zatím 10 minut a k ničemu se náš soupeř nedostal. Držíme míč stále. Bruno zkusí střelu z dálky. Nevyšlo to. Zarašil tam. Zajel do toho hráče. Ale tak to je dobře, napadáme, chceme být aktivní. Prostě dobrý. Nevím, jestli tam bude asi možná nějaká zpětná žlutá karta. Ale hlavně nenechejme se unést, protože může to přijít ráz na ráz. Jedna rychlá akce, jedna naše chybička, budeme prohrávat. Manduky tam musí dostat dobrou přihrávku, tu také dostal, ale sám by to nezvládl. Teďka tam bude Zaráčo nabíhat. Dobře, Malanxar tam ve správný moment nastavil nohu. Tady právě nebezpečný Laborde. A právě kombinuje se svými spoluhráči, aby se dostali do nějaké první šance a ta by mohla být nebezpečná, naštěstí ta přihlávka tam šla dozadu. Myslím, že mohl ten hráč pokračovat, ale jim to nevadí, protože dobře, velice pokračují. A pozor na Laborda, Danilo bude pálit. Majan chytá ještě dorážka. Denore málem trefil bránu, měl to těžké tu pozici střeleckou, ale poradili jsme si s tím, tak před chvílí jsem o tom mluvil. Stačí málo a rázem můžete být v průšvihu. A Bruno tam pošle oblouček na Adamu, který je rozběhnutý dobře, musí si to dobře také připravit, bude tam také Manduky. Málem ukopl hlavu Benitezovi v bráně. Nevyšlo to ideálně, myšlenka nebyla špatná, ale provedení něco málo scházelo. Ježišmarja, to se nepovedlo, ani jsem to neměl v plánu. A James ztratí míč, válí se tam po zemi, OK. Tak se to vyrovnává postupně trošičku, ale James tady teď dobře zapracoval. Zkusí to potáhnout. Ne, už nemůže. No, parádní kombinace Cyprien, ale měl daleko k tomu míči. Zkusí na... Ježištyčka. Tak, tady jsme měli smůlu. Já myslím, že Cyprien už se tam ani nedostane, že tam nedoběhne, nakonec to zvládl. Teď pozor, vyběhl jsem se stoperem, to bude průser. Rizzo, ale Diala nahradil a vyřešil vše dobře. Tady klička Adamy, který tak umožní Lecroa, aby se dostal dále. Přihrávka na Zaráča. Ten se tam zkusí protáhnout. Lecroa je v dobré pozici, ale... To je to, proč nestřílím třeba ani z větší vzdálenosti moc často a snažím se spíše přihrávat, protože to tam prostě všechno je vždycky zblokováno a tady neskutečné solo přes celé hřiště. Jednoho z hráčů soupeře a odražená střela, bude to rohový kop. Musíme si dávat pozor. Pozor na devítku, dobře Vinagre a ještě si možná sám od hlavičku je prosa... Srafry to zvládl. Bruno a tady už bude James a tohle zvládne. Dobře a teďka by to mohl být nějaký protiútok. Ale teď se nemůžu z nějakého důvodu... Ano, už to jde, předkopnoucí míč. Bude tam také Zaráčo, bude tam také Adama. Adama se tam uvolňuje, nakonec se bohužel zastavil. Takže jsem myslel, že bude volný. Jazan, Lizmelu, Danilo. Tohle se mi nelíbí. Bruno se tam snaží, ještě Lecroa se snaží. Bylo to čisté. Tyhle, pryč s tím míčem. Dobře. Zaráčo úplně volný a z nebezpečí by naopak mohla být... Ty vole, mě sjel analog. Mě sjel analog a Adama si to vzal přímo směrem k tomu hráči. Tady ještě možná zabojuje Zaráčo, ale tady... Bude v obrovských problémech Rizzo, protože to nečekal a teď tady Laborde vybojuje míč pro soupeře. A ti začínají být čím dál tím lepší a začínají nás přehrávat. A tady si musel náš hráč pomoct faulem. Pojďme už nějak přežít ten první poločas. A musíme do druhého poločasu stoupit jako do toho prvního a tady naprostá klasika. Dvě minutky se budou nastavovat, ještě možná jedna šance, pokud
nepochopí, že jim sa bude si tam zabíhat, ale nepochopil nerozhodčí a rozhodl se, že je čas na pauzu. Rozjíždíme druhý poločas. Umíče si Cyprien, zatím bez změn na obou stranách. Ruben Vinagre zkusí poslat dopředu Jamesa, ten se tam dostane. Stále James. Krička proniká dále, bude tam Mandoki, který pálí z voleje a víme, že to umí. Adama ještě doráží a minul bránu. Perfektně blokuje náš soupeř zatím. Adama tam sice ještě dostal k té dorážce, ale bohužel to k ničemu nevedlo. Jak vidíte, 6-1 na střeli na bránu. Přesto ale v závěrečných fázích toho prvního poločasu bylo nejlepší. A my doufejme, že na to stihli v té poločasové pauze zapomenout. Pozor. Diallo musí dávat pozor. Udělal to ale mazácky. Adama. Šup na Lecroa. Ježišmarja, co to bylo? Co to bylo? To je pruser. Centr, tam je úplně volný hráč, hlavičku je, ale tohle, kdyby Majan pustil. Ty vole. Že jsme se tady zadělali pořádné problémy a ty stále pokračují, no a Nice zjistilo, že prostě na nás mají v pohodě a můžou do nás na plné obrátky a tady Diallo zachránil 100% golovku. A tady obrovská šance dvojita a se štěstím přežíváme ještě. A je tady první střídání, právě Labor jde dolů velice brzy, tak nedostal příliš mnoho prostoru ukázat své schopnosti. A tady se bude roh asi opakovat, je to tak. Lismelu tam musí jít golman, dobře. A pojďme. Adama by tam mohl třeba mi pomoct. Tak, děkuji. Zaračo se tam zasekli, když tam nabíhal. Adama zkusí tedy takto proběhnout. Když máme tu příležitost, musíme jeho přednosti využívat, jenomže bohužel pak se často stane to, že to trošku neodhadnu o jeden kruček toho sprintu dám navíc, jenomže u takového rychlého hráče jeden kruček sprintu navíc je 200 metrů. A pak vám ten míč uteče. Teď tam zabíhá James, ale je v offsideu. Já jsem myslel, že tam byli obránci, ale vůbec nikdo tam nebyl. Byl příliš rychlý opět. No, čas se nám krátí a nevypadá to úplně nejlépe. Teď se už strašně dlouho jsme se nedostali do žádné šance. Naopak soupeř se osměluje víc a víc a proniká nám středem úplně jako nůž máslem. Jazan, obrovská příležitost, Rizzo to tam zachránil, se štěstím se to tam odrazilo a tady asi může soupeř, ne, Zaračo to zvládl. Dobrý míč, Manduky teď ale musí zase upalovat kupředu. Adama zkusí z úhlu, ještě tam bude někdo z našich, nebude tam vůbec nikdo z našich. My se nedostáváme totiž do žádných nebezpečných pozic, my se dostáváme do šancí, ale do takových pološanci, to se ani nedá nazývat šance. Teď tam Manduky zabíhá, dostane tam míč, ale tam bude jako první golman, pochopitelně. No a pozor. Další obrovský pruser. Maolida to ale totálně zmastil. Lecroa teď málem taky, ta přihrávka byla strašně pomalá. No a je tady pomaličku konec zápasu, už se blížíme. Zaračo se teď poradil s tím hráčem, ale nemáme tam nikoho. Nikde nikdo, vůbec nikde nikdo. Strašně pasivní jsme. Perfektně kombinují a tady Srafri, individuální akce a Diallo. Perfektní zákrok, ale bohužel se nám nedaří osvobodit a tohle bylo těsné. No a tohle je jedna z posledních šancí zápasu. James tam bude, bude tam také Zaračo a tohle bude offside. Riskl jsem to a bohužel to nevyšlo. No a střídáme, ještě poslední naděje, než trošku to nějak probudit, oživit. Ložek a Kyselý tam nastoupí. Střídá i soupeř Claude Maurice, nahradí Maolidu, ale čas už se nám krátí. Bruno tady ještě v souboji, bude tam Zaračo. Bruno na Kyselého, ale tady to naši kluci nezvládnou. Ještě výhoda pro soupeře. Ti teď ten zápas mají plně ve své moci a my jsme pouhými diváky.
ještě Bruno tam zkusí vybojovat. Ale prostě ne, nepřihrajeme si, nejsme schopni vůbec ničeho konstruktivního. Totálně nás drtí. Podívejte se na to. Totální pasivita, nevím, jak mám donutit své hráče, aby hráli prostě. Aby nebyli zesraní, prostě defenzivní strašně. Aby si nabíhali, aby útočili, aby chtěli ten gól dát, opravdu nevím jak. To strašně zvláštní někdy ta FIFA. Zaráčo, Cyprien rychle musel Jamesa zbavit toho míče. Hložek tam proniká, bohužel na místě, kde by ho nechtěl vidět. Teď tam je dobíhající Cyprien a bohužel zase prostě perfektní obrana soupeře, kteří vždycky dokážou vystihnout naše rozhrávky a samozřejmě, že se toho náš hráč ještě dotkne. A darujeme jim úplně v pohodě ten míč. Tady chyba ale soupeře, jenomže Hložek tam je zase sám. Zaráčo si tam sice ukazuje, ale to nemá šanci zvládnout, takže klasika. Tady ještě fauly. A ještě poslední šance zápasu. Vinagre to ještě zachytil, ale totálně nevím, co to mělo znamenat. Zase totálně zkažená přihrávka. James, běžte někdo dopředu, ty vole. Hložek, bude si aspoň on zabíhat? Ne. Tak pozor, Srafe ještě něco může vymyslet, než to rozhodčí přeruší. Pokračuje stále dále, tohle si Majan nepohlídal. A je tady asi konec utkání, rozhodčí stále ponecháváne. Teď už to přerušil, bohužel dámy a pánové. Další obrovská ztráta, další obrovská nahrávka pro PSG. A pokud ty 4 body ztráty na PSG byly ještě takové nějaké v rámci mezí, v rámci nějakého třeba zázraku, že třeba nějak zaváhají. Tohle jsou další 2 body navíc a to už je asi propast, kterou nijak nezacelíme. 8-11 na střeli, 51-49, to co z začátku vypadalo jako naprosto jednoznačný zápas, který máme pod kontrolou a že je rozdrtíme, tak se potom zvrhlo od nějaké, já nevím, 30-40 minuty a Nice si nás vychutnali. James z nějakého důvodu nejlepší hráč zápasu, i když se mi náš výkon vůbec nelíbil. Bohužel. Ještě jednou si zamáká Kurosawa a Granero. Nedopadlo to vůbec špatně. No ale každopádně, dámy a pánové, když už se blíží to jednové přestupové okno, já si myslím, že budeme potřebovat posílit. I když v komentářích někteří z vás nadávají a posílají mě do všech horoucích pekel, že je to trapné, že mám dobré hráče v týmu a že je to nuda a trapné, že kupuju drahé hráče a nevím co. Pokud chceme se dostat na takovou úroveň, abychom mohli bojovat s PSG o ten mistrovský titul, což je klíč a hlavní cíl a úkol celé této kariéry, tak prostě to neuděláme z hráči na úrovni 60 nebo 50. Prostě potřebujeme, tak jako ve skutečném fotbale, prostě kvalitní kádr, dobrý kádr a na PSG kvalitní kádr ještě s plusem na konci, protože to je prostě úplně jiná úroveň než celý zbytek francouzské ligy. A tady se nám to opět tak jako každý rok potvrzuje. Už mají 6-bodový náskok před všemi ostatními. Monaco se na nás dotáhlo, 47 bodů mají shodně jako my. Takže nadávejte si v komentářích, jak chcete, že se snažím posilovat ten kádr, že je to trapné a blbé a nesmyslné a nereálné a dementní, nevím co. Já prostě budu hrát tak, jak uznám za vhodné. No a je to tady, dámy a pánové, 1.1.2023, otevírá se nám přestupové okno, ale máme tady také dobrou zprávu od fyzioterapeutu. Kylian Mbappé už se zotavil ze zranění a může se pomaličku zapojit do tréninku, ale neměli bychom to uspěchat, jak je tam uvedeno, to zranění by se mohlo obnovit, takže uvidíme. Je tam teďka, myslím, pauza, takže má čas do dalšího zápasu se dát do pohody, ale možná, že mu ještě ten jeden den volna navíc dáme. No a ještě si tady zamaká Sikora a Barbie. Jedno Ačko, je dvě Bčka dokonce, takže není to špatné. No a dámy a pánové, tady se díváme na naši první potenciální posilu, kterou jsem si vyhlédl. Je to mladý Beno Knost z Bayernu Mnichov. Univerzál, který umí hrát jako pravý obránce, ale i ve středu zálohy. A je velice rychlý, mrštný, dobrá stabilita, vytrvalost
a jak vidíte, skvělá kontrola míče i velice dobré centrování, čili atributy, které pro krajního obránce potřebuji, nebo které mě vyhovují a chci, aby měl, čili rychlý, mrštný a aby uměl posílat dlouhé balony do 16. A tohle všechno on splňuje, navíc 20 let a ta jeho cena není zatím ještě příliš vysoká, čili tady bychom mohli sehnat za slušné peníze velice dobrého hráče na ten pravý kraj obrany. A pojďme se tedy vrhnout do vyjednávání, nemá výstupní klauzuly, pojďme to zahájit. Takže se setkáváme se zástupci Bayernu. Tak uvidíme. OK, výměna. Zkusíme rovnou přestupovou částku. Budeme nejprve škrti, zkusíme začít na nějakých těch 15 mega, prostě na té jeho tržní hodnotě a uvidíme, co nám na to řeknou. Bez zatím klauzule, tu přidáme později, pokud by odmítli, což asi odmítnou. Chtějí 18 a 20% z dalšího prodeje. Víte co, každý milionek se může hodit, takže pojďme těch 18 krouhnout na 17 a uvidíme. OK, tak to bylo pohodové, šlo to jako po másle. Suma nižší, než jsem si myslel, že nakonec bude. Já jsem myslel, že tak kolem 20 to nakonec půjde. Takže můžeme se vrhnout do jednání přímo se samotným hráčem. Zapomněl jsem se podívat, jaký plat tam bere. A když dáme pověřit, 47 až 70 nám doporučují. A OK. A to není špatné, to není špatné. Pojďme to, zkusíme to snížit. Zkusíme našeho asistenta, jak to vyřeší za nás. Ten je možná lepší v tomto ohledu. Zkusíme nějakých 30. Zkusíme začít na 30 a 60. A uvidíme, co nám náš asistent z Německa přinese za zprávy. No a dámy a pánové, tady jedna přestupová pecka. Pokusíme se pro příští sezónu přivést zkušenosti do našeho týmu a neskutečnou kvalitu. V tuto chvíli již veterán N'Golo Kanté, 31 let, končí mu smlouva, rozhoduje se o své další budoucnosti a tohle by mohla být zkušenost a kvalita, která by nám pro příští sezónu mohla výrazně pomoci. Chtějí klíčovou roli v mužstvu, pochopitelně. Dostane prostor. Délka smlouvy vzhledem k jeho věku asi více než 3 roky to dávat nebudeme. Ale ať ho máme pokrytého, to jsou i jejich představy, takže se shodují v pohodě. Výstupní klauzuly, je mi to celkem jedno, ale nemusíme ji tam mít a teď prachy. Momentálně bere 200 litrů, takže asi ho nebudeme chtít úplně urazit a zkusíme dát 230, 240, ty vole, já se bojím zase, dáme 230. A jako bonus, takový hráč asi bude chtít trošku rozumnější bonus, ten mega si myslím můžeme dovolit obětovat, takže pojďme to zkusit a snad se z toho nepodělají, předložit nabídku. Vždycky jsem takový nejistý u toho vyjednávání s agenty a s hráči. Férová nabídka, jasný, spokojený. Paráda, takže i druhé vyjednávání, alespoň prozatím, dopadlo velice dobře. No a máme mega posilu pro příští sezónu. Nyní nás ještě neposílí, musí dokončit svůj kontrakt v Chelsea do konce sezóny. No a pro následující sezónu by mohl být výraznou posilou. Samozřejmě toho hráče nemusím asi představovat, to je prostě mašina ve středu zálohy. Neskutečný, vytrvalý borec. Perfektně dokáže vybojovat jakýkoliv míč. To je prostě hráč, proti kterému nechcete hrát a kterého chcete mít za svého spoluhráče ve svém týmu. Neskutečný přehled, perfektní obranné zákroky a mohl by nám výrazně, výrazně pomoci. No a je to tady, dámy a pánové, první utkání roku 2023. První domácí utkání na Staré Charlotte v tomto roce, je to 20. ligové kolo, čeká nás Lille. No a bohužel těsně před zahájením, nebo před
tímto utkáním jsme dostali špatnou zprávu, a sice, že nám ztroskotala vyjednávání našeho agenta, asistenta s Benem Knostem. Čili budeme mít příležitost pokusit se o to ještě jednou, jenomže teďka několik dnů to nepůjde. Hráči jeho agent budou naštvaní, zklamaní, takže už to raději nebudu dělat a budu to vyjednávat sám ručně. Mnohokrát jste mi říkali, že vůbec se nemám bát toho prostě snížit jakoby tu sumu počáteční, že nebývá problém jakoby to nějakým způsobem vyjednat, ale prostě to je situace od situace, hráč od hráče, někteří v pohodě kývnou na nižší věci, někteří vůbec ne, čili prostě to je o šanci, o náhodě, o štěstí a to, co se třeba podaří vám, nemusí se podařit někomu jinému, takže někdy to vyjde, někdy ne, teďka v našem případě to nevyšlo. Tady se stává, se kterou nastoupíme na Lille, Hložek, Le Croix, Zaracho, Dembélé, Nkunku, Král, Vinagre, Solet, Diallo, Wagnoman, Mayan. A pojďme se na ně vrhnout. U míče Hložek, který utkání zahájil. Začíná nám trošičku docházet dech v poslední době a ukazuje se, že asi stále zatím ještě nejsme na takové úrovni, abychom mohli PSG vyzvat. Samozřejmě to neznamená, že bychom na tuto sezónu vzdávali, ale jenom nám to ukázalo, že prostě budeme ještě potřebovat trošičku možná posílit náš kádr. Tady dobrá spolupráce Dembeleho s Wagnomanem, ten tam zkusí poslat míč, tam bude Hložek, hrve Kofi chyta a navíc tam byl offside, ve kterém byl právě Hložan, tady to uvidíme, to muselo být těsné, ne. Offside to byl jasný, škoda, pěkná akce, jenomže... Ani to nechci říct, abych to nezakřikl. Chtěl jsem teda říct, že často začneme pěkně a drtíme soupeře a máme jednu šanci za druhou a pak se to najednou totálně změní. My z toho našeho úvodního tlaku nedokážeme prostě vytěžit a dát nějaký gol a potom soupeř zjistí, že OK, oni zase nejsou až tak silní, jak se zdají z těch prvních minut, tak pojďme na ně vlétnout a udělají to a rázem je z toho průšvih. Opět Dembélé a Wagnoman, teďka tam máme ale vícero hráčů. Wagnoman to zkusí podržet, tentokrát vzít po zemi, tam bude ještě volný Le Croix, který zkusí z úhlu a tyčka. Ty také nastřelujeme velice pravidelně. Na to jak ve FIFA, tak v projevu. A tuším, že jsem tam před chvíličkou zahledl nahoře vpravo, že PSG opět vyhrává ve svém zápase. Tady Zaracho může vletět do šestnáctky a byl zastaven čistým, pěkným, dobře načasovaným skluzem. Král, ježišmarja, co to bylo? To jsme zahráli skvěle, ten out. Soupeř málem také to podělal, ale poradili si s tím. Tady Soled ještě vybojuje hlavičku. Volný tam bude Zaracho, zkusí hnedka to propasírovat na Hložka a ten dostal pořádnou kosu a zkusíme počkat. Kdo je u nás v tuhle chvíli nejlepší? Dembélé? Nikdo? Nkunku? Ty vole, já jsem věděl, že se to zesere. Já myslel, že když vybíráte toho hráče, takže se to aspoň pauzne. Jo, když byste stáli jenom s tím hráčem, tak vím, že tam je nějaký limit, ale myslel jsem si, že když si díváte na hráče, který to má rozehrát a vybíráte si, že to je pauznuto a z obrovské příležitosti je úplně kulové. To prostě... Bohužel, a teď pozor, ještě z toho může být totální pruser. Ví tady, bude zabíhat. Man se dokázal natáhnout. Dembélé to ještě stihl. Zaracho. Ukazuje si tam náš hráč, ale nebude schopný se k tomu dostat. Ještě jednou pokus přes Le Croix. A o míč přijdeme. A to je právě těch prvních 15-20 minut, které jsou za námi. A teďka najednou nás soupeř začne drtit. Král teď dobře vybojoval, Zaracho okamžitě to posílá na Hložka, ale my nejsme schopni prostě ofenzivně vůbec nic vymyslet v posledních zápasech. Prostě ať ta sestava je jakákoliv, nedokážeme prostě si přihrát
Nedokážeme se dostat do akce, Diallo. Vinagre teď zkusí po kraji proniknout, ale Benedetti mu dělá problémy. Teď se tam dostáváme, otevírá starý okno pro Pascala Lecroa a budeme tam mít hráče v 16. Zkusíme takový nižší balón, Zaračo pálí z voleje a Bordeaux srovnává proti PSG. Ty vole, panděme jim, držme jim palce. Ale většinou to skončí tak, že potom PSG dá ještě 4 góly a veškeré dráma je u konce. O, tady neskutečná parádička Benedettiho. A Len Kunku jejich akci zastavil. My jdeme kupředu, ale asi to neprojde. Dembele to zvládne, Hložek si tam ukazuje, dostane tam míč, teďka by to měl vrátit zpět. Tam bude Dembele, tahán za dres pálí a Hervé Kofi chytá. Tak tady jednoznačný faul. Bohužel se nepískalo, asi to bylo bráno jako výhoda. A do šance jsme se dostali, ale prostě Dembele tam neměl takovou stabilitu a takovou pozici, jako kdyby mohl běžet v pohodě, bez toho aniž by byl faulovan. Takže to myslím ovlivnilo tu situaci. Zaráčo, Hložek, Dembele, je to tam nahuštěné brutálně. Teď tam byl v offsideu král dokonce, který se rozhodl, že uposlechneme pokyny, aby jsme hráli trošku aktivněji. Wagnermann na blížší teč, tak jako na začátku utkání, a znovu Hervé Kofi úspěšnější. Ten se toho nebojí. Ten do toho vletí po hlavě, i kdyby mu to mělo tu hlavu ukopnout, ten souboj. Ale zvládne to tady král a Timothy Weah, toho asi nemá šanci doběhnout. To je přece jenom trošku rychlejší borec. Ale zachyboval a Dembele snad ten míč získá. Dobře, to vyřešil Solet a pojďme ještě do konce poločasu na nějakou akci. Zkusíme na druhé. Ježišmarja, kam se to přihrálo, úplně špatně. Hložek, dva hráči na hranici 16, Dembele to zpracovává, pálí a Hervé Kofi všechno chytá. Nemáme vůbec střeleckou formu, si ani nepamatuju, kdy jsme naposledy dali gol. Dobře, to asi přeháním. A offside. Oh, teďka Hložek se štěstím se dostal k tomu odraženému míči. A je to na něm. Ty vole, co to bylo? Mířil jsem k tyči, chtěl jsem technicky placírko obstřelit golmana a šlo mu to rovnou do středu, do náruči. Ložan také v této sezóně vůbec není ve své formě. Jako býval dříve. Tady pozor, ale chyba i soupeře, no chyby na obou stranách, Diallo teď znovu nám to potvrdil, ta slova má před chvílí. Teďka solidně jsme se z toho vykombinovali, z těch problémů. A pokračujeme. Tam je Hložek, je tam Wagnermann, je tam Zarák. Cože? Co to bylo? Můj bože. PSG stále 1-1 o poločase, OK, jenomže u nás 0-0, takže i kdyby nakrásně PSG remizovalo, tak my zatím nevypadáme na to, že bychom měli zvítězit a začít ten rok nějak pozitivněji. Cedric tady proniká, bude si ohlídat Lecroa, ale prochází dále a teď pozor. O, dobře zaráčilo teď, ale bohužel nic z toho pro nás nebude, ale nakonec ano, protože chyba je na straně soupeře. Pojďme dopředu. Dembele opět si prostě nezabíhá, kam by měl. Nevím, co se to děje, nevím, co se to děje poslední dobou. Ti hráči vůbec neplní pokyny, jsou strašně pasivní. Teďka Dembele nestihne vystřelit, ještě tam za hráčů, nestihne se k tomu míči dostat. Perfektní reakce obrany soupeře, která je všude u všeho dříve, a tady je totální pruser. Diallo to ale zvládl. Míč na Hložka, teď tam zkusí se protáhnout. To on umí a tohle musí být gól, Zaráčo do prázdné brány, to je asi v poslední době jediná možnost, jak poslat míč do sítě, protože střely z blízkosti ani z dálky nedokážeme proměnit v nějaký gól, takže prokombinovat to až do kuchyně. Teďka nám to vyšlo a ta přihrávka se tam dostala k Zaráčovi, který konečně střílí gól. A vidíte, že i na tvářích našich hráčů bylo patrné, jak se jim ulevilo, jakou radost z toho mají.
I na ně to doléhá, prostě to, že ta forma není nejlepší, to, že nám možná PSG už teklo. Takže bude těžké to dohnat. Ale musíme bojovat do posledního dechu. A to nejenom co se týče ligy, ale i co se týče i tohoto zápasu, protože ten zdaleka nekončí, Král tady naservíroval. Nechtěně. Málem 100% gólovku soupeře, teď si tam bude zabíhat za Ráčohlo, že ježíš, ho tam zkusí najít, ale šlo to strašně pomalu a strašně dozadu jakoby, místo doběhu, jak to mělo jít, a tady Kunku, dobře. Je tady nějaké střídání, Boubacary Soumaré nastoupí na trávník. Parádní akce zatím. Pozor. Pozor, dobře, připravený Solet, teďka bychom mohli z toho něco vytěžit, z toho protiútoku. Dobře Dembele, ale to zpracování nebylo asi ideální, ještě tam bude znovu zaráčo, ale ta přírávka nešla dobře, ale míč končí v síti přesto. 2-0 a znovu je to náš ofenzivní záložník, který byl u toho zakončení. A obrovská radost na tribunách, to už fanoušci potřebovali. Tam to šlo možná s Dembelem zkusit na vzdálenější tyč, ten golman byl hodně na pravé straně, hodně si pokrýval tu blížší tyč, ale nakonec ta přihrávka na Zaráča prošla a ten do protipohybu golmana cítil svou druhou trefu v tomto utkání. Jeho 13. ligový gól v této sezóně. Jeho premiérové sezóně u nás. No a během nějakých 9 minutek ze stavu 0-0 najednou 2-0, ale stále půl hodinka hry nám zbývá. Vagnoman tady bude v souboji s Timotym a pozor, v klidu hoši vzadu. Žádné prasárny nechci vidět. Vagnoman, Dembele tam teďka musí dostat dobrou přihrávku, teď tam budou mít skulinky. Klička. Takový nepovedený berba spin, Vagnoman bude pálit z vole, ještě Hložek pálí, ale byl zase v offsideu. Ten se prostě do šance nedostane, tomu bude vždycky pískán offside, Jonathan Ikone. To je velká hrozba ofenzivní, na něj bude muset dávat pozor. Kunku trošičku zaspal. Tam si myslím, že ten míč mohl stihnout, kdyby trošku chtěl. Ale dobře, teď Dembele zapracoval, bude z toho out a bude z toho také naše střídání. Manduky nastoupí místo Hložka, do hry se dostane také Kyselý a Traore. Dembele se posune nalevo, Kyselý půjde napravo a Adama za Vagnomana na pravý kraj obrany, takže tam dvojitě posílíme to křídlo pravé. Povedlo se, Kyselý tam dobře zabavil ty dva hráče. Stále Adama pokračuje, to on umí, zkusí překvapit gólmana nějakou střelou z úhlu, ale Hervé Kofi byl dobře postaven. Škoda. Teď to samozřejmě zpětně vidíme, že tam měl díru mezi nohama. Kdyby to šlo po zemi, mohlo to dopadnout lépe. Kunku, tam ještě pošle ten míč, neutíkejte z té 16, ty vole, zůstaňte tam. A tohle je práce pro Kofiho, stihl to. 20 minut dokonce, ten rychle rozehrává, to asi nečekali jeho spoluhráči. Adama se málem dostal k tomu míči. A pozor. OK, tak teď jsem to viděl špatně, mně se zdalo, že to letí pěkně a že to kolem našeho obránce projde do akce na toho, to byl Viet, tuším. Ale šel to úplně mimo do autu. Naštěstí. Zaráčo teď potřeboval dobrý dotyk a nebyl to dobrý dotyk. Tentokrát Kunku nezaspal. Udělal, co potřeboval. Kyselý. Dobře, Zaráčo, Adama, Manduky tam bude zabíhat. Adama, Zaráčo opět připraven, ale tentokrát už to do třetice všeho dobrého nevyšlo. Už si nás tentokrát pohlídali a ta přihrávka nebyla ideální. Adama tam vletěl do toho souboje, nezvládl to. Ale tohle nezvládne ani Benedetti doběhnout. Robin Vinagre na Dembeleho. Tady Manduky snad poprvé u míče.
Dobře si s tím poradil, stále hledá Manduky. Zkusí se tam protáhnout tou skulinkou, Manduky pálí a perfektní blok Dumeta. Tak tohle mohl být krásný gól po solu Mandukyho. Tady vidíte ještě jednou a těsně ho to lízlo, to vypadalo, že ani neví o tom, že to nebyl nějaký úmyslný blok. Tady šli všichni po tom míči a nikdo to nedokázal. Král, Kyselý, Diallo, chce to nějakou skulinku na střelu, ale neotevřela se nám tam a tak přicházíme o míč. A tady je úplně volný Gerard. Máme tam ale už obránce, takže budeme si pokrývat spíše tu šestnáctku. A málem jsme si ji nepokryli. Pozor. Kunku teď nemá úplně kam. Ježišmarja, tam jsem vůbec nepřihrával. Tam jsem opravdu nepřihrával. A zapomněl jsem sledovat v pravém rohu, co se tam děje s těmi updaty. Jestli jsme tam viděli nějaký gol u PSG nebo ne. Jste asi vy si všimli, kdy tam byl nějaký jiný zápas podle mě. A tohle není ani centrální střela. Manduky dobře vybojuje míč. Král na Zaráča, tady bude Kyselý, ten je stále ještě dost čerstvý. Mohl by tam něco vymyslet, chtěl by to zaseknout. Si míč a prostě... Ne, ve FIFA 20 tu zasekávačku neudělám. Konec utkání je tady, tohle už si musíme pohlídat. Ještě tady dobře napadáme a děláme jim problémy, ale... Tady už se asi moc nestane, ještě možná jedna akce, 3 minuty se budou nastavovat, ale... Přihrávky tragické, teď tam navíc bude Manduky v offsideu, protože jsme prováhali ten ideální moment na přihrávku. Jedna minutka nastaveného času. Ještě hlavička Diala, ale Zaráčovi ten míč utíká. Tohle by ještě rozhodčí nemusel zastavit. Manduky tam zkusí proniknout, má tam prostor, stále ano, Manduky bude pálit a je to třetí gol, který to vše uzavírá. Minutu po nastaveném čase. Pěkná Mandukyho akce, dobře se tam obtočil kolem toho obránce, našel si tam skulinku, prošel a dobře zakončil. Tady to uvidíme ještě jednou. Dobrá akcelerace, dobrá práce s míčem a míč letěl k tyči. Tady ještě z jiného úhlu, natahoval se potom jak obránce, tak golman, ale marně. Wow, Kyselý teďka měl možnost zjistit, co má Manduky v hlavě, tak se ho pak zeptáme, co tam má, protože měl ruku v jeho hlavě, doslova a do písmene, ale tak zdá se, že to Manduky mu nevadilo, že mu čte myšlenky v uvozovkách. No a je to tady, radost samozřejmě, utkání dopadlo dobře, i když to... V začátku úplně nejlépe nevypadalo, nakonec jsme to zvrátili dvěma slepenými góly Zaráča. No a ta finální tečka, to už se víceméně nehrálo, asi to soupeř vypustil. No a teď, dámy a pánové, nám nezbývá než doufat, že PSG to prosralo. 15-4 na střely, 54-46 doma před svými fanoušky jsme dobře zvládli toto utkání. Nejlepším hráčem utkání Zaráčo se dvěma goly, Dembele také 9, Nkunku 8, Manduky 8,3, Hložek 8,7. A pojďme, rozhovory nás tady ještě čekají. A PSG, samozřejmě, naprostá klasika. Velice často se stává, že tam vídáme, že třeba o poločase nějak prohrávají nebo remizují. A pak to vždycky skončí 5-1, 4-1, 3-1 a podobně. My jsme to ale také zvládli, takže... Nemusíme být zklamaní, Zaráčo byl za hrdinu, super výkon. Tak tady to máme, dámy a pánové. 20 zápasů za námi, PSG 6 bodů náskoku před Monakem a námi na třetí pozici. A za námi už se nám vytvořila opravdu taková skoro propast, 6 bodů mezi námi a Lyonem na čtvrté příčce, což je parádní a dá nám to trošku toho dýchatelného prostoru. Ale špatné je, že prostě PSG stále pokračuje. Oni sice dvakrát zaváhali, dvakrát remizovali, ale my jsme prostě těch zaváhání měli více, jak my, tak Monaco. Je to škoda, ale stále si myslím, že tam ještě šance je. Stále si myslím, že to ještě není úplně uzavřené. Budeme ale potřebovat
v druhém vzájemném zápase PSG porazit a budeme muset doufat, že ještě někdo jiný do konce sezony obere aspoň jednou obory, ale uvidíme. Sezona je stále i přesto rozjetá skvěle, zatím naše nejlepší sezona doposud. A pro dnešní díl to bude vše, dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, pište do komentů, co říkáte na naši současnou formu, přece jenom nehrajeme úplně ideálně, ale ten poslední zápas nám vyšel, myslím, pěkně, tak doufám, že si to přeneseme do dalších zápasů a do celého roku 2023. No a samozřejmě můžete psát také ohledně případných příchodů, odchodů, jaké jsou vaše názory, typy a tak dále, tak uvidíme. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a brzy naviděnou, naslyšenou.